Ahojte, Onživira, a dneska tu máme, co jsem dostala od Mikuláše. To je docela hodně a mimochodem teď jsem vydala video, že co jsem dostala, co mám v kalendářích 1 až 6, tak jděte se podívat, protože tady to ukazovat nebudu, ale ukážu vám ty kalendáře. Takže hned začnu, je to ten Essence, který je v tom videu, a čokoškovej. Proto jsem to vyjedla 1 až 6 těch malých čokoládek. A takže proto tohle všechno nebudu ochutnávat. První začneme asi tímto. A to musím rozvázat, takže počkat. Už to mám. A je to takový pitlík. Jakože vždycky tam byla aspoň jedna mandarinka. Ve škole mandarinky. Vždycky jsem dostala i mandarinky. Nesnáším. Jako, já mám ráda mandarinky, jo. Ale jako oni jdou všude. Mimochodem, já mám to, že z toho kalendáře jsem dostala podle pH tvářenku, takže proto vypadá jak nějaká mahulena, protože to je mega růžový. Tak, jdeme na to. Můj pitlíček dostal i můj brácha, ale ten to má někde schovaný, nebo on to někde má položený. No, dostala jsem tady tyto čokoládky. Kinder, Santu a takový ty prostě Figaro nějaký čokošku Santy. Podle mě Kinder je lepší, protože to chutná jak Kinder vajíčko. Ale tady to podle mě budou taky dobrý. Takže nejvíce ale těším na tohohle Santíka. Kinder má nejlepší prostě za mě čokolády. Něco vícka. Jsou čokoládový lízátka. To ukázat. Máme ty čokoládové lízátka. Mám tu s tučňákem, měsíčkem a se sebou. A co o nějakýho favorina. No. On to je jako dobrý, ale potom vás prostě, když si dáte třeba 3 zároveň, tak vás prostě hrozně jako divně bolí zuby. Potom Brumík Duo. Ten. Brumík, máme Brumíka. Tak, fajn. Brumík. Jedné prašulky. Jsou eura. Říkáš, že to nejsou doopravdy penízky. To nevadí. Jo, Kinder vajíčko. Který se váma rozbalím, ale to bude až v jiném videu, takže v těch videích dneska bude hodně. No a to bylo vše, to tam dáme zpátky. Máme Brumíka. Brumík! To je prostě mega happy, když dostanete Brumíka. Tak, teď máme tuto tašku, která je trošku větší. Ano, jako skoro se jim to dostal můj brácha, takže prasátko tlustej. Zlatý prasátko. Nevím, proč má na sobě mašlu, ale to nevadí. Pak další. No to není vánoční, to je holčici. To nevadí. No. Já mám to stejný, kromě ve větší velikosti, jo. Počkat, já ho vyndám. Mandarinku. Santo, jsi tam? Sourozenci. No nevadí, no. A večer si dám toho malého. To nevadí, takže. Pak tu máme
malýho Santíka. Lízátko citronový, Chupa Chups. Tak další Chupa Chups Coca-Colový. A perník, medová nadílka. Medový perník, prostě perník nikdy nesmí chybět od Mikuláša. Mňamí bueno. Já jsem až teď zjistila, že Kinder má i bueno, myslím, že to je úplně jiná značka. To jsem ani neviděla, co je za značku. My máme lentilky, které jsou dobrý. Potom další lízátko Coca-Colový. Dalšího malého Santíka a ten je jiný. Mám 2 malý Santíky. Teď mám 5 Santíků. To bude takový ty postavičky, co je větší a menší a takhle to do sebe dáváš. No, pak tu máme Oreo. Mňamí. Pak tu máme další malý Santíky, jsou ty 2 stejný. A co to je? Nějaká crispy M&M's tyčinka. Mega tvrdá. A určitě nám budou lentilky. No, v dalším videu vám to řeknu. Jestli tam byly lentilky, pokud to do té doby sním. A pak tu máme lotusky. Takhle úplně velký lotusky, 4. 4 velký lotusky. Asi takhle velkou lotusku jsem v životě neviděla. A to je vše, takže já to dám zpátky nakládat. Jdem na další a to je ještě větší. Klasická, aha. Mně vždycky líbil ten čertík. On je nahej. Ne, není, dobrý. Mikuláš byl vždycky hnusný, ten andělka čert byl hezký. No, jdeme dál. Tohle je kurník. Plišáček, Milka, mňam. A to je jakoby plišák. Jo, to má i můj brácha. On po mně házel. A je tam takhle jedna Oreo tyčinka, nějaký bonbonky, ty sněhulákový. A 2krát tady ty kráví nějaká tyčinka, já nevím. Pak tu tyčinku máme tady. No, nevadí. Oni jsou dobrý, takže. Nějakou borku. To se Kinder postavičky. Nějaký sněhuláka, který vypadá úplně stejně jak ta borka. Jsem říkala, že zase perník nesmí chybět. To je mega velký. To je větší než mé ruka. To nesežeru v životě. Aha, Milka. My máme všechno Kinder nebo Milka. Jo, jen žíželky. Když jsem se koukala, říkala, že to byl říkala, že to byl žíželky nebo houseky, to je napsaný houseky, ale žížely jsou lepší. Housenka vypadá úplně jinak, takže jsou prostě žížely. My máme buď Milka, nebo Kinder značku, nebo jojo. No. Kinder, takový ty mega dobrý čokoládový bonbonky. Pak to, co je tady, máme úplně, to je to stejný. Můžeme říct, že v tom to je takhle malý, fajn. Takže zatím 2 věci, co mají být v tom Santovi, máme venku.
teď nevím, jestli to z toho někdo vyndal, ale ono je to všechno tady. Ale je to tam. Pro změnu značky tu máme KitKat. KitKat. Dobrý. KitKat. A Maltesers. Jako tyčinku. No. A to je vše a jdu právě začít další video. Tak čus.